Dovolte, abych představil pány ze Polčeského dělostřelby Jihlavy. To jsou ti v červeném. A oni dnes získávají titul rekordman roku v kategorii kolektiv. Muzea rekordů a kuriozit na počest nové rekordmanky v síni slávy paní Jarmily Kratochvílové v slavnostní střelbě jednotlivě pálit. Pod. Levou pod, ke stupňu vítězů, pokory, pod. Já se zastavím ještě díle. Na místa! Já mám taková voda jít dolů. Kdo se nebojí viru, nech se semkne. V kategorii kolektiv se v roce 2020 stává spolek přátel dělostřelby Jihlava. Tak teď pauzujete.